Vážíme prcka. Bude papat. Tak kolik to nám káva váží? 2730 gramů. Pozor, no. V oblečení a v plínce. A hladový. Ale holky. Pojď na tátu. Tak jdem papat. Honem, táto, máme hlad. Co dneska za den? Dneska je Štědrý den, 24. prosince 2011, zhruba 2:30. Karolínka má hlad. Karolínka se nám probudila, úplně hladová.